Čau, kolik dopadne dneska zápas? 5-1 Zlín. Zdar, kámo, kdo dá dneska první gól? První gól dá určitě Zdeněk Lokal. Díky moc. Ahoj, kdo dá dneska první gól? A kolik bude Ježíšmarja, nech mě být, já se jdu opídám na nosky. Ty máš nenosky být, tak všechno nejlepší. Děkuju. A kdo dá teda první gól? Já nevím. Gagoš. Tak jo. Kluci, ahoj. Jak dneska dopadne dnešní zápas? Vyhrajeme 2-1. 3-2. Borci, jak dopadne dneska dnešní zápas? Já si myslím, že vyhrá Zlína, tak 4-2 typu. Já tak 2-1, no, ale bude to jako dlouhé, bude to i možná do prodloužení. Dobře, díky. Čau borci, jak dopadne dneska dnešní zápas? Vyhrá 3-2. Vyhrá 3-1. Zdravíme fanoušky Chomutova, ty nejvěrnější, a chceme se vás zeptat, jak dopadne dnešní zápas. Já si myslím, že vyhrajeme. Kolik? Půjdeme do prodloužení a vyhrajeme 1-2. Dobře, díky.